velice se mi to teda líbilo, vzpomněl jsem si na ty časy, kdy nebyly mandarinky, nebyly banány a tady byla taky taková fronta, takže přátelé. To je člověk, který přijel tím nádherným ratrodovým Cadillacem, který je takový zvenčí borezdy a hlavně přijel až ze Švec. No to by bylo doma, no teda, ty bláho.